Dojedete k věci do garáží, zde si vezmete lístek, jedete, utrhnete, pozor, jedete, utrhnete, dáte si ho do vozidla, pojedete do prvního, objedete kužel kolem do kolečka, opatrně, jo, prosím, než to tady někdo hodíte na budku, jedete do, popředu do garáže, vycouváte pozadu do další garáže. Samá garáž. Jo, super. Já už jsem se ztratil, tak hlavně, abyste to viděli vy. Vy jedete z garáže, pojedete do další garáže. Objedete kužel. Kam půjdete nakupovat, tak budete jezdit po Tesku. No vidíte, máme tady to Tesco, který od někdo chce. Tady pozadu zacouváte do podélné garáže. Vidíte, jak mu to jde, on jezdí dost často na nakupovat. Vy jedete z garáže a teď se koukejte, kam jede. Objede kužílek, jede k balónu, vezme si balón, balón se pokusí hodit do koše, co se mu povedlo, jede, objede kužel, jede k výjezdu do garáže, z garáží vyhodí parkovací lístek a přijíždí. Pozor, přijíždí, zabrzdí auto, prosím vás, auto musí opravdu zastavit, vypne stopky a tím to končí. Nějaké dotazy?